čauky. A jdem se právě osprchovat do mojí sprchy za barákem. Domů do pár, domů do pár. Co jsi říkala? Já na to? Ne. Ještě vám ukážu mé děcka. To je Ludweis, to je Emil. Emil Ludweis. Jsou stejně, jsou jiný děti. Dobré ráno lidi, vítejte u mě doma. Probudím se, mám tady krásný takovýhle výhled. Dívejte se. No jo. Tamhle mám horu Říp. Mount Agung, volcano, sopka, oje. A dneska vám ukážu moji sprchu za barákem. Takzvaný Tibumana Waterfall. Nebo je Tibumana, jak se jmenuje češtině, vodopád. A dneska je to special vlog, protože jsem tady s Vicky. Čau Vicky. A jdem se právě osprchovat do mojí sprchy za barákem, do vodopádu, takže to je moje sprcha, víš. Tohle je můj pozor, to je můj to, to je hora Říp, tohle je moje zahrada. A tamhle se to, kam jdeme takové do sprchy. Jo, prostě. Takže do sprchy. Přesně tak. A jsme spali strašně málo, protože jsme stávali nějak před 5 hodinou ráno, protože jsme tady chtěli být ráno, protože tady většinou bývají zástupy a davy a potom i trafik a horko a všechno možné. Takže jdeme na to. Hlavně si musíme pak ulovit nějaký. Jo. Třeba kokos. Kokos. Vylezeš na kokosovník? Jo. A jelikož... Jelikož voda není zadarmo samozřejmě a šampon taky ne, tak jsme museli, teda Vicky musela zaplatit vstup do sprchy 20 000 korun. 20 000 českých korun? Rupí na štěstí, což je nějakých 30 korun, ale prostě voda není zadarmo, že? Prostě mě otrává. Přesně tak. Vydělávám na turisty. A sem potom můžeme jít na jídlo, jestli otevřou. Nebo tam. Co bys dala? To tady jim pořád. To ty nudle s lajčkem. To tady jim pořád. Fried noodles. Chicken fried rice, yes. To se dám potom nějak. A jsou tady hady. Jsou tady hady. To je všechno prostě. A třeba i psi uprostřed vozovky, jsme se měli. Který kakají uprostřed vozovky. To tady chceš. To je nádherný, co? Put it on me, she my little ponzo shawty. It's okay at the lake, it's a party. Co jsi říkala? Že jsi to nepůjdeš? Ale půjdeš, bylo to ještě horší zatím. Jakože tam budu přicházet po jedný tyčce. Uvidíme. Welcome to jungle, Jumanji hudba, hraj. Dobrý, já to? Znovu říkáš. Skoro nikdo. Říkám, že tady se koupá asi někdo špinavý úplně, víš? Asi jo. Asi jo. Teďko jsme v té krásný aleji. Krásným počasím, modrý nebe a teď tady různě chodíme. A teď tady na motorce paní. Zamáváme. Slide anywhere that you like. It's a try to take you on a ride. Making waves all day through the night. Hit the sandbar, baby, I can stand up. Tak jo, po sprše i další jako snídaně. Kokos. Nudle už, bohužel jsem byl tak hladový, že jsme to sněli dřív, než jsme to stačili natočit. A bylo zemětřesení včera. Jo, bylo zemětřesení, jo.
Já jsem nezažil, nebo nepocítil, ale pojď věky, že jo. A myslím, že bylo nějaký 32. Ne, bylo 4,6. No. Fakt jo. Až tak. Nebo 4, něco. Vím, že to bylo přes 4. A nejhorší je, že zemětřesení, tak být vevnitř nějaký budovy. Protože se opět otřásá celá budova, že je menší třeba. Zrovna třeba v obchodním centru. Třeba v obchodním centru jako Vicky. Nakupovala od 9 do 11. A pak spala 2 hodiny a pak šla do sprchy. Sem, jo. Ještě vám ukážu mé děcka z druhé rodiny. I do rodiny. Jsem fotil já. To je Ludweiss. Tohle Emil. Emil Ludweiss. Jsou stejně. Jsou jiný děti? Jsou stejně? Ne. Já nevím. Za srandu samozřejmě tvím. Na zkoušení, no. Každopádně, mý děti teď žijou nejlepší život na Bali, na světě. Co děláš?